Musíš koukat na Anemapur, prte. To je to tvoje tunelové vidění. Matyáši? Idiote. Ty vole, můžeš to nechat. Hele, jak jsem tak zoutala. Hele, a musíme zatím jít, nebo nás to vyhodit ze serveru. Jo, ale my pojedeme kolem Juggernauta, jako. To je jedno, vole, zabijem. Hele, a nedáme si nějakou bitku na open fieldu s tím, s Juggernautem? Jo, pojďte za mnou. Počkej, dotáhneme ho tam. My chceme tady bojovat s Juggernautem? Ano. Jde po mně. Nebo nechce. Jde po tam, nejde. A máme šanci porazit? Ne. Víte, že já jsem tak trošku k ničemu v kombatu. To víme. Hele, skvělá taktika na ně je se schovat za nějakou takovouhle barikádu a vždycky jenom přeskakovat. Myslíš, tak jsem přesně udělal, ty jsi to začal kopírovat. To nevím, jestli jsi dělal ty. No jo, jsem dělal, pak se začal kopírovat. Ty vole, tady kukat! Tak mě nenapadlo, že k němu půjdeš na blízko. Ty vole, jsem přijde na blízko. S nikým asi ničím nesedl. Kurva! Z nějakého důvodu místo toho bych přeskočil tete, tak jsem skočil po něm. Ať si s ním Robert skoukou, že? Ty je tak kušlí, to je tak nereálně pomalu. Co to bylo? A kluci, na mě hrdučka! Já jsem zrovna všichni ty pozbrojený. Ale když už ho chytím, tak to jakoby edgekem, tak už denně nesekej. No, sprem. Cítím ho, jakoby vezmeš a vzhledem k tomu, že jsou armorovaný, tak jim to něco udělá. Hele, Matyáši, kam zdrhnout, vole? Nebyďte v tom základu. Do hlavy. A ubírám vůbec něco do těla nebo vůbec? Jo, taky. Ale já už jsem na B. Pojď sem, já mám na B. Nebo ty potřebuješ ale do tý, do 556. Kurva. Zapálil. Hele, už bude stačit. To si nemyslím, to jen tomu, že má pořád obě oči. Ne, už nemá, to má jenom jedno. Tak třeba budu stát ty zombíky kolem, jestli zabijte, jo. Do prdele, pomoc! Pomoc! Ty vole, jsi vůbec nezabíš ty zombíky okolo. Tak tě máš všude nakonec. A když na něj se nic... Nikou, jde za tebe, jde po tebe. Utíkej to. Ale někde máme skrýbra. Jo, tady. A blouter. Dělá, když je už jeho nápojem. Už má jenom jedna očička. Chodí zombíci na vás. Díku, vole. Kurva, a ta moje kráva je u mě. Teď jsi tu na mě. Já ho nevidím, kde je? Já jsem ho pozořil. Jo, dobrý.
On mu pokouřil. Ale, jedem na bazu. Ještě čurák. Jedeme do Mekáče. No a super, když se tam vyjdeme jenom jeden, tak to je paráda. Ty vole, to je idiot. Ty vole. To není normální tohle. To byl lehce šťouknu, hrozně jsi to přijel. Oh, ty víš to. Proč to nepřijel? Jo, ty jsem přijel. Dělej. Volta, volta, jí jel z auta. Oh shit. Jel z auta. Jinek po půl hodině. Oh shit. Jo, ono to tady je i zamozený, jo. Tak počkejte, já tam hodím. Ej, nechoďte dovnitř, jo. Hej, feral, feral na mě. Ty co je? To jsi mě teda pěkně poslal. Nedělejte se? To tady chytnu. Ale na mě feral. Já ho nevidím. A když tak už jsem nahoře na střeše, takže už je na pohodě se mnou. Jo, to už pohodě, okej. Tak to dostane před zezera, ne? Jasne. Ty tady si každý sám za sebe, jo? Ten trader nám pomáhá, když řekne. Ještě vracím, že tam... Kara, tam se tam fakt bude snipřit. Jo, má sniperku, Kara. Jakou mám barvu, oranžovou? Ty, já jsem se zabere tak rychle. Jo, tak bacha jo, budeme to tady mít dneska. No tak ho zabijte, děkuji. Máme tam perala! Či já tě natáhnu domů. Možná, možná jo. Ale já fakt nemůžu jít, já jsem se, počkejte, já jsem se zlomil nohu a nemůžu chodit. Ne. Tak proč jsi na žebříku? Matěku, rychle už mě svrbí prst na spouště a začínám tady střílet po zombíkách a nemám moc životu. Můžu být po žebříkách nebo ne? Jo, to je jen fraktura. Ale oni jestli můžou jít. Oh. Co se stalo? Já jsem hupsnul. Jako vážně. No, tak no. Dobrý, jestli máme vyřešený problém s tím, že jsme potřebovali ještě jednu víc. Hlavně vrutíme, ne, Hinka? Jo, to mě vrutí. Jsou nějaké věci, nebo ne? Karabin. Hele, jsem se narodil na stejný místě s tím borcem. Novým. Aha. Takže se můžete pro mě dojet a rovnou vyhodíme Hinka. Počkej, tak mě vyhodí někde cestou aspoň, Mate. Počkej, tak pomůžeme Hinkovi, byl tady feral. Počkej, jestliže tam budu já, tak bych se rád zabil sám, ne? Jako. Tady. On tady není, ale Mate. Já už tady. Jo, je tady. Tak vole, ti říkám, teď ho tady mlátí, nebo? Myslím, že to běje, já řekne. No tak jdu. Jo, jinak můžeš se vylutit, tady se máš. No tak. Ježi, promiň za tu uraženou hlavu. To je pešek, no. Another day, another dollar. That's the last of that. Ty já ještě jednou vole vypůjdu. Uf. Vole, Mazda přikročila rychle. Mazda jede proti směrem, Mazda jede proti směrem. Všem jednotkám, všem jednotkám. Ale bože, 5-1, srazte do člověka, srazte do člověka. Všem jednotkám, zabuj člověka, zabuj člověka. Zleva, zleva, vypadni, vole. Police, zůstaň se! Hej, bacha, nakažená ta horda. Ty jste vlezli nahoru, že? Jsem nebezpečný, jsem nebezpečný. Ty vole, dobrý, zkysl to. Ne. Počkej, já mě toho hajzla, vole, musím dohnat. Ale ví to, protože do lejka, tak asi 30. Policie! Hele, Plague Heart, nezastavili jsme úplně nejlíp, nebudu vám hát. Možná proto tam přišla ta horda. Možná.
Ale neznáte tím, ne? Ty jsi splnil tvůj sen. To ano, mám ty docela kotel munice. Škoda, že tady... Já jsem se zrovna dal pryč granáty. To vole, to máme skvadru dolů. Škoda, že není optika, no. Čiže, já nevím, jestli mám granáty. Jo, mám. Ty jo, teď mám, fakt mám jako pocit, že v americký základní škole, kluci. Řeknu to ještě jednou, fakt mám jako pocit, jako základní americký škole. Okej, to mě napisat, teď jde. Počkej, Hinko, tady vole miliardnice. Blbečko. Oh, tak proto. Já, tak to bylo vedlo. Ty jo, to bylo hodně vedlo. Ty jo, tak to bylo. Můžeš jít dolů a zabíhat? Já zabijím ze zhora, já ti to bylo. Myslím, že tě potřebujeme docela dolů. Ty vole! Jo, já to složím. Nevím, jsem pohnal, já jsem spadl s doma rozem. No, a božinu každý, jo. Teda, je skoně Jo, čistě. ale Hinko musíme už posadit, tady je playka, který prostě bude milion. Tak jdeme pryč? Jo, jdem, děkuju. He's filthy fucking muertos, making me sick. Mám oči na Mazdě. Kam jdem? Modrá Mazda MX-5. Hele, a zjistili jste aspoň to okolí. Jo. Ty vole, počkejte na mě, já mám nějaký pomalý auto. Ty vole, tady to auto je dokonce rychlejší než ta Mazda. Je, jo, to je mrtě rychlý, jo. Hele, máte všichni benzín, že jo? A jo, benzín, ježišmarja. Vracíme se zpátky. To je zoufale pomalý tohle auto. Zkuška brz. Tak nebrzdi, vole, nedělej zkušku brzdi, že tě nebrzdi to bylo. Zkuška brz. Shit, je to tam úplně narvaný. Jo, jo, a oni tam jsou borci vevnitř, musíme rychle. Ty vole, ještě malem přijel. My musíme rychle jít zachránit, vole. FBI, open up! Machaj tam granát. Už tam házíš granát? Ty jsi říkal FBI, open up! Ty píčo tady, ježišmarj, ty vole, rychle. Ty vole, tady to je pak jak v nějakým hodně přelidněném klubu. Hej kluci, ale hrozně moc jich jsem bez pátky, jo? Jde noče, skurvej, jde noče! Pecky všude. Ty vole, hej, pojďte k hlavním dveřím! Jo, počkejte, já stojím druhou tím. To tak to byla mrtě těžká jízda, protože jsem pořád musel čím. Ty jsi takový kus dementa. Ty vole. To byla mrtě těžká jízda, protože jsem musel pořád čím za tebe, abych tě blokoval, abys tě nemohl předjet. Já jsem si No dobrý, už ji trošku pomohlo, že tady zase vraždíme. Už se oklepala z toho, že umřel ten týpek náš. Ale nechtěl jsi nějaký auto, do kterého se vejde všichni. Já chtěl jenom nechtěl tam. Ale jakoby všechny outposty nemůžu mít na té mapě, co? Jako vždycky to nějaký omezený počet. Jo, to vidíš, když si dáš bázi. Jo, měl myšlo o to, jestli tady na to vytonit na to vidí, můj třeba 20. Já myslím, že díky Matyáši budeš mít dva auto míň. Máš dva auto míň, jak jsi chtěl.
To jsem zabil Mazdu? Možná. Já přilákal nějakou hordu. No, taky jsem těm si volal na to. Ale pojď, já půjde nahoře na tom vysílači, takže se užijte. Oh shit. Vlaz, vlaz, vlaz! Pomalej, vole. Ty mám jenom... Ale borci, to jsme docela prdeli, ty vole. Oh shit, to není moc dobrý. Oh shit. A ty jsme se tady zase kvěli. Ty vole. To by žádný byl úplně rozumný. Jaký jsi ten? Jo. Máme pro tebe práci. My jakožto dva vojáci potřebujeme návnadu. Chceš vysvětlit, z čeho to spočívá. Ale počkej, kde je nějak, já ho tady nevidím. Už je dole. To jde zhostit tý návnady. Ale prostě někdo musí to, no, někdo musí dolů. A zdrát. Hele, a to... Tak já jdu, jste ready? Jste ready? No, ale nevím, co budu dělat přesně. Hele, prostě je nalákej na sebe a je pak vygranátor. Tak jo, já zdrám. Jsem ho zanalákal, bude. Nic za tebe moc nejdou úplně. A já mám hlavu v Matyášovi řiti. Ježiš, tohle si vyfotím. Roberto, co tam hledáš? Ne. To se radši nechal sežrat. No, jsi tak do toho. Já taky.